Radní Zlínského kraje schválili 4 nové projekty na nákup učebních pomůcek pro odborné vzdělávání studentů středních škol. To umožní žákům osvojit si základní dovednosti nezbytné pro výkon budoucího povolání a také se výrazně zvýší kvalita výuky odborných předmětů. Ta dotace pokryje až 90% nákladů, takže my jsme na dnešní radě schválili to, že se ty 4 projekty mohou podat a celkově vlastně je to za téměř 8 milionů korun, přičemž po úspěšném vlastně podání toho projektu by se nám 90% mělo zase vrátit. Týká se to Tauferovy střední odborné školy veterinární Kroměříž, kde nakoupí například mikroskopy, demineralizační aparaturu nebo výukové modely zvířat. Vyšší odborná škola potravinářská a střední průmyslová škola mlékárenská Kroměříž pořídí nové vybavení pro obory zaměřené na analýzu a technologii potravin. Ve středním odborném učilišti v Uherském Brodě, tak tady dotace například pomůže zakoupit zahradní traktor s vozíkem, bagrovací zařízení za traktor a další pomůcky. A střední škola zemědělská a přírodovědná v Rožnově pod Radhoštěm zakoupí nové pomůcky pro učňovský obor zemědělec farmář, a to konkrétně nakladač, drapák s lopatou, manipulační kleště, fixační klec a ruční brány. Všechny projekty se budou ucházet o dotaci v rámci výzvy Ministerstva zemědělství pro rok 2023 vyhlášené letos v lednu. Na jeden projekt lze získat dotaci až ve výši 1,7 milionu korun.